2, 3, 4.
potěšením přivítat vás dnes jménem Střední školy oděvní a služeb Vizovice. Naše dnešní setkání má svoje opodstatnění, svůj důvod. Tím důvodem je 95. výročí školy a 35. rok působení naší školy ve Vizovicích. V lidském životě je 95 let dlouhá doba. V životě školy je to však jen pouhý zlomek. Chceme vám připomenout, jak se škola vyvíjela, jak rostla a jak vykvetla do dnešní podoby. Spousta z vás zde předávala a předává našim studentům nejen odborné rady a všeobecné vzdělání, ale i pomocnou ruku v jiných úskalích života. Zanechali jste a zanecháváte neodmyslitelnou stopu v životě našich absolventů. Ti za ta léta vytvořili už pěkně dlouhou řadu. Za vaši náročnou práci vám patří neskonalý obdiv a velký dík. Dovolte mi, než naše malé vzpomínání začneme, přivítat na pódiu naší paní ředitelku školy, paní magistru Evu Šťastnou. Všechno má svůj začátek. Po letech také svou minulost, přítomnost a očekávanou budoucnost. Když se narodila naše škola, psal se rok 1918. Vážení spolupracovníci, současní i bývalí, vážení hosté, přeji vám všem hezký podvečer. Vítám vás na půdě Kulturního domu ve Vizovicích, kde jsme se sešli, abychom společně oslavili 95. výročí vzniku naší školy a 35 let jejího působení ve Vizovicích. Dovolte, abych mezi námi přivítala vzácné hosty, kteří naše pozvání přijali. Pana inženýra Romana Persuna, starostu města Vizovic, paní magistru Zuzanu Štalmachovou, místostarostku města Vizovic, pana inženýra Rahula Janiše z Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, paní magistru Marcelu Orsákovou z České školní inspekce, paní inženýrku Radku Haškovou z Hospodářské komory ve Zlíně. Dále bych ráda přivítala zástupce odboru školství, mládeže a sportu Zlínského kraje, zástupce školské rady a občanského sdružení při naší škole, zástupce družebních škol, ředitele středních škol Zlínského kraje a sociální partnery, zejména spolupracujících odborných firem, tisku a jiných médií. Děkuji. Vážení kolegové a hosté, myslím, že každý z nás pociťuje radost z prožitého dne. A pokud je to radost z pavučiny dnů, týdnů, měsíců či let, může člověk vzpomínat a mluvit o něčem skutečně velkém, co sám v životě prožil. Jako učitelka i jako ředitelka, ale hlavně jako člověk celoživotně spjatý se školstvím, jsem prošla několika školami. Vizovickou střední však vnímám nějak jinak, snad více osobněji. Jakoby nad její kolébkou se svým proroctvím stály 3 sudičky. Ta první jí přála dlouhý, smysluplný život. Ta druhá překážky, které bude muset překonat. A ta třetí neustálé změny, které ji však navěky udrží mladou a svěží. Dodnes, za 95 let své existence, dokázala vyprodukovat obrovské množství duševní i fyzické energie. Dokázala do života a pro život připravit tisíce absolventů, kteří jsou hrdí na skutečnost, že na svých výučních listech či maturitních vysvědčeních mají nejen nesmazatelné razítko, ale také podpisy svých pedagogů, za kterými se v životě vždy rádi vracejí. Nemyslím si, že by škola žila poklidným, uzavřeným životem. I přes svůj věk není školou konzervativní a staromódní.
dokáže se rychle orientovat a nebojí se přijímat nejnovější poznatky. Je totiž otevřenou, vysoce společenskou a odbornou institucí s velkým počtem nadstandardních sociálních partnerství a aktivit na regionální, národní, ale i mezinárodní úrovni a také s řadou významných úspěchů žáků školy a jejich pedagogů. Každý úsek života školy má v sobě své kouzlo. Než si však společně s našimi žáky připomeneme a zavzpomínáme na doby minulé, jestli pak víte, jaká je škola dnes. Nejde říct v krátkém čase vše, proto alespoň v kostce. Zřizovatelem střední školy oděvní a služeb Vizovice je Zlínský kraj. Od roku 2008 je škola mezinárodně certifikovanou institucí u International Education Society v Londýně s ratingem BB jako kvalitní instituce na velmi dobré profesionální úrovni. Od roku 2004 vlastní zlatý diplom od Asociace textilního, oděvního a kožedělného průmyslu České republiky za výukové kvality školy v oděvních oborech. V současné době má škola 500 žáků, o které se stará 49 pedagogických a 25 nepedagogických pracovníků. Vzdělávacími obory jsou obory ukončené maturitní zkouškou, kosmetické služby, oděvnictví a fotograf a obory ukončené výučním listem, kadeřník a krejčí. Součástí vzdělávání je také nástavbové studium podnikání pro absolventy 3letých učebních oborů. Všechny obory vzdělání jsou vyučovány dle školních vzdělávacích programů, které si na základě daných standardů Ministerstva školství vytvářeli pedagogové ve spolupráci se sociálními partnery školy. Škola má 15 učeben, z toho 7 odborných, 3 jazykové, 3 počítačové, velkou tělocvičnu a posilovnu. Pro odborný výcvik žáků má 11 odborných pracovišť, a to v Kroměříži, Otrokovicích, ve Zlíně, ve Vizovicích a ve Vsetíně. Nově ve spolupráci s Univerzitou Tomáše Bati ve Zlíně již druhým rokem využívá pro odborný výcvik kosmetiček také nadstandardně vybavené odborné pracoviště kosmetiky přímo na Technologické fakultě ve Zlíně. Součástí školy je také nově zrekonstruovaný domov mládeže s kapacitou 148 lůžek a školní kuchyň s jídelnou s kapacitou 500 jídel. 20letou tradicí školy je také vzdělávání dospělých v rámci celoživotního učení. V současné době škola dospělým nabízí cirka 15 vzdělávacích programů. Velkým přínosem pro školu je spolupráce s odbornými firmami. Ty umožňují škole nejen výhodný nákup materiálu do výuky žáků, ale zdarma poskytují žákům i pedagogům odborné semináře, stáže a školení k doplňování a inovací jejich odborných znalostí a dovedností. Seznamují je s nejnovějšími materiály a technologickými postupy, darují nebo půjčují škole nejmodernější přístrojovou techniku a v neposlední řadě si z našich absolventů vybírají své nové spolupracovníky. Mimo Technologickou fakultu Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně škola spolupracuje také s Pedagogickou fakultou Univerzity Palackého v Olomouci, s Textilní univerzitou v Liberci a v posledních 5 letech taky s Masarykovou univerzitou v Brně. Neméně významným partnerem školy jsou družební školy z Česka, Slovenska a Polska. Škola je také aktivním členem, a to v oborové skupině službových oborů při Národním ústavu vzdělávání v Praze, v Unii kosmetiček, v Komoře fotografů, v Asociaci středoškolských klubů, v Asociaci institucí vzdělávání dospělých, v Asociaci výchovných poradců, v Radě Asociace kadeřníků a kosmetiček středních škol České republiky a v Radě Asociace textilního, oděvního a kožedělného průmyslu České republiky v Praze. Ve spolupráci s Národním ústavem v Praze se škola podílí na lektorské činnosti nových učebnic pro službové obory, včetně příprav nových učebních dokumentů a nové celostátní závěrečné zkoušky.
Škola se aktivně zapojuje také do mnoha rozvojových a mezinárodních projektů. V současné době je to projekt Mobility Leonardo da Vinci, projekt celoživotního učení Comenius, 2 projekty vzdělávání pro konkurenceschopnost, projekt UNIV 2 kraje, bezpečná škola, kompetence pro život a jiné, kde je projektovým partnerem. Žáci školy každoročně reprezentují školu, ale i sebe na mnoha regionálních, celostátních, ale také mezinárodních soutěžích. Jsme pyšní, že se naši žáci permanentně umístují na předních místech. V posledních 5 letech byli 4 žáci za své mimořádné odborné úspěchy oceněni zástupci Zlínského kraje a 1 žákyně získala celostátní ocenění Zlaté ručičky. Každoročně již 43 let připravuje škola pro širokou veřejnost přehlídku odborné a zájmové činnosti žáků školy. Každoročně uskutečňuje setkání s bývalých zaměstnanci školy. Je pořadatelem recitační soutěže Vánoční růže, ale také krajského štafetového běhu Mírová míle. Organizuje humanitární sbírky, vernisáže, výstavy fotografií, poskytuje kadeřnické a kosmetické poradenské služby, například pro Úřad práce ve Zlíně, Charitu Zlín, Otrokovice, Vsetín, Halenkov a Dotek Vizovice, ale také pro některé střední školy, kterými jsou například Obchodní akademie ve Zlíně, Gymnázium Kroměříž, Střední zdravotnická škola Zlín a Kroměříž, Střední odborná škola Bzenec a podobně. A tak bych mohla vykládat dál. Tak to je, vážení, naše škola. Opakuji jen v té nejmenší kostce. Víme, že úloha vzdělávání a role školy se v pohledu stále větší části společnosti stává součástí života komunity jako celku. Proto také vizí naší školy je připravovat žáky na jejich dospělost a pracovní život, uplatnění v rodině a ve společnosti. Vážení přátelé, v zákulisí je teď připraveno cirka 60 žáků školy, kteří si pod vedením svých pedagogů pro vás připravili zajímavý a domnívám se, že i vtipný průřez minulostí naší školy až po současnost. Pro tuto chvíli se s vámi loučím a přeji vám příjemný zážitek. Děkuji paní ředitelce za milá slova. V pohádkách se začíná. Za 9 horami, za 9 řekami a my k tomu přidáme před 95 lety se vznikem státu začíná samotná historie přípravy na povolání. Se stoupajícími teoretickými znalostmi se řemesel zdokonaluje. Ne jinak tomu bylo v oborech holič kadeřník, pánský dámský krejčí a švadlena. Tyto obory se staly základním pilířem vzniku současné školy. Doufáme, že spolu s námi rádi zavzpomínáte na minulá nebo současná léta, která vám připomeneme malým programem. Psal se rok 1918. Obory se vyučovaly na živnostenské učňovské škole a od 30. let na veřejné škole pro ženská povolání ve Zlíně. Přijměte pozvání do těchto let. Ochutnejme atmosféru této doby pohledem na účesovou tvorbu a odívání.
A jak už to v životě bývá, kam nás osud zavane, i škola měla zpočátku své pevné místo. Nejdříve byla škola v Otrokovicích, později v Malenovicích a roky plynuly a my se zastavíme v roce 1964. V tomto roce zřídil Jihomoravský krajský národní výbor v Brně samostatné zařízení pro teoretickou výuku učňů oborů pánský dámský krejčí, švadlena, holič kadeřník a také obuvník opravář. Škola byla přestěhována do Lípy a nesla název Učňovská škola Želechovice nad Dřevnicí Lípa. Prvním ředitelem školy byl pan Jaromír Kohoutek a od roku 1970 pan magistr Josef Hájek. Kadeřnický i krejčovský obor se zdokonaloval díky odbornému vedení učitelů. Žáci dosahovali nemalých úspěchů v celostátních soutěžích. A přichází léta 60., která jsou považována nejen za bouřlivé období v historii módy, ale zaznamenaly také velký boom v hudebním světě. Období těchto let je typické a charakteristické pro 4 líbivé kluky z Liverpoolu. Johna, Paula, Georgeho a Ringa. Jistě jste uhodli, je to skupina Beatles. Jejich podmanivá hudba a styl ovlivnil hudební vkus, myšlení i pohled na módu pro tehdejší, ale i současnou mladou generaci. Móda to byla barevná, plná volnosti i nezapomenutelných brejliček zvaných lenonek. Také naše současné žáky tato doba inspirovala a tak se stala impulzem pro vytvoření následujícího bloku. Horké léto, tak jak léto má být. A já vám ráno, časně ráno, šla jsem k tůnice mít. A já vám ráno, časně ráno, šla jsem k tůnice mít. Rosa v trávě sukně mi smáčí, slunce začíná hřát. Rosa v trávě sukně mi smáčí, slunce začíná hřát. A přes bodláčí loukama kráčí ten, co mě má rád. A přes bodláčí loukama kráčí ten, co mě má rád. Bylo léto, horké léto, tak jak léto má být. Všechny lampy v parku svítí, marná sláva, za chvilenku půjdeme spát. Tak aspoň ještě do 9, aspoň těch pár minut venku můžeme stát. Než z náručí nás vyprosí ta noc, co klíčem brány parku odmyká. Tak šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Šeptej dál sladká slova, která zdají se být zbytečná a bláhová. A srdce mé taky jako včera do zítřka si jejich vůni uschová.
obavy smutně k zemi věšný půjdem spát. 5 minut bývá do 10, dobrou noc už měli jsme si dávno dát. Tak nedělej si starosti, ať na věži i 11. odstiká. Hey Jude, don't make it bad. Sing a sad song and make it better. Remember to let her into your heart, then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. And then it's time you feel the pain. Hey Jude, refrain. Don't carry the war upon your shoulder. For now you know that there's a fool who plays it cool by making his war a little colder. Na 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 na. A pojďme všichni. Na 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 na. Hey Jude. Na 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 na. Hey Jude. Na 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 na. Hey Jude. A jdeme dál. S úvodnými modely jsme se rozloučili a tak se můžeme dostat, nebo spíše dojedeme do stanice Vizovice. Rok 1978 byl významným mezníkem, protože učňovská škola z Želchovic nad Třebnicí byla přeložena do Vizovic. Žáci stávajících oborů přešli do nového zařízení spolu s odbornými učiteli a učiteli všeobecně vzdělávacích předmětů. Od tohoto roku začíná i výuka nově zřízeného 4letého oboru kosmetička. V tomto školním roce se ve škole vzdělávalo již 496 žáků ve 20 třídách a v dalším roce vzrostl počet žáků na 649. Součástí školy se staly rovněž domov mládeže a školní jídelna. S dalšími lety se škola rozrůstala, zkvalitňovala se výuka a měnil se i název školy. Profesionálně řemeslný duch školy ale zůstal stejný. V roce 1982 se škola přejmenovala na Střední odborné učiliště místního hospodářství. V této době se rozšířila i nabídka oborů. Vzniklo nástavbové studium oděvnictví a vlasová kosmetika. Sametová revoluce výrazně ovlivnila praktickou i hospodářskou situaci školy. Tento významný sled událostí zapříčinil i další změnu v názvu škol. V roce 1991 byla škola přejmenována na Střední odborné učiliště Vizovice. Ředitelkou školy se stala paní magistra Ivana Plzáková. Její velkou zásluhou vznikly nové učňovské provozovny, které postupně škola budovala ve Vizovicích,
Zlíně, Otrokovicích, Kroměříži a v Vsetíně. Nejen nové prostory patřily v tuto dobu ke zlepšení a zkvalitnění výuky. Otevřela se i nová rodinná škola, která se stala součástí školy. Díky sametové revoluci byl módní svět takzvaně uštván změnami. Rychle a chaoticky se střídaly nové trendy. Proměny paní módy všechny bavily a módu neskonale obdivovali. A tím vzniká i nový trend takzvaný eko. Ten je úzce spjat s návraty tradic a kladným vztahem k přírodě a ochraně životního prostředí. Podívejme se nyní, jak tento nový impuls zareagovali naši žáci. Every part of my heart I'm giving out. Every song on my lips I'm singing out. Any fear in my soul I'm letting go. And anyone who asks I'll let them know. She's the one, I say it loud. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman I have ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. V roce 1994 kromě nového názvu školy Integrovaná střední škola služeb vzniká také nový 3letý obor fotograf. Side as we rock the stage show.
bones. We need nobody to let ourselves go. Always at my side as we rock the stage show. In an ocean of music, we move with the flow. A hand in my hand, I don't wanna let go. Dalším oborem, který vznikl v roce 2000, byl 4letý obor oděvnictví. Vzniká i nový název školy, Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Bizovice. Obor oděvnictví navázal na tradici řemesla oboru dámská krejčová. Je kreativní, nápaditý a tvořivý. Představujeme obor oděvnictví. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. حبك حنان قلبك أمان بقربك حبيبي عمري بيزيد بين القلوب لو مهما美酒呀，忘记了，泪都忘记了。Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York.
vagabond shoes are longing to stray right through the very heart. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls have picked them every one. Oh, when will they ever learn? Oh, when will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Where have all... Ani jsme se nenadali a jsme v současnosti. Ke stávajícím oborům přichází nový podnět z naší školy. Tím podnětem a novou spoluprácí je Univerzita Tomáše Bati. Na obor kosmetička ukončený maturitní zkouškou tak dále navazuje nový typ vysokoškolského vzdělání, vyučující se právě na zdejší univerzitě ve Zlíně. Tradiční krejčovské řemeslo potvrdilo vysokou výukovou kvalitu a tak není jistě náhoda, že právě tento obor získal zlatý diplom. Zlatý diplom udělený Asociací textilního, oděvního a kožedělného průmyslu České republiky. V návaznosti s tímto oceněním je škola přejmenována na současný název Střední škola oděvní a služeb Vizovice. Její ředitelkou je paní magistra Eva Šťastná, naše paní ředitelka. Pod vedením paní ředitelky Evy Šťastné dostala škola nový kabát. Může se pochlubit moderními šatnami, rekonstrukcí vestibulu školy a domova mládeže, novými okny, zborovnou, dokonce i kvalitnější kotelnou a zateplením školy. Prostě spousta práce s vynikajícím výsledkem. Od roku 1918 jsme se dostali do přítomnosti. Práce žáků všech oborů jsou oceňovány odbornou porotou na všech celostátních a mezinárodních soutěžích, jako jsou Junior Hair Cup, Harmonie, Fotografie, Vela Junior Cup, Olympus Fotoakademie, České ručičky, Prostějovská Zlatá jehla, Mladý modní tvůrce a další. Žáci naší školy se také zúčastňují recitačních soutěží, sportovních zápolení, jazykových olympiád a dokonce i matematických soutěží. Známá znělka pro Miss České republiky k dnešnímu školnímu výročí také patří. Studentka Kristýna Lebedová, která u nás vystudovala obor kosmetička, se v roce 2008 stala druhou vícemis. O 2 roky později jsme byli osloveni, abychom zhotovili šaty pro finalistku České Miss, jejíž prezidentkou je paní Michaela Maláčová. Byla a je to pro nás obrovská čest, protože tyto šaty reprezentovaly nejen naši školu, ale také celý Zlínský kraj.
Jak model vznikal až po hotové šaty, vám nyní přiblížíme. Vyjmenovávat všechny úspěchy za poslední léta by trvalo opravdu dlouho. Nechme raději promluvit samotnou práci našich žáků všech oborů, za kterou sklízí ocenění. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style.
Nedělní odpoledne stane se pro mnohé chvíli volna. Někdo si běhá jen tak po lese, jiný zas chodí zvolna. My však neznáme rozkoš oddychu a sportujeme v houbu. Nikdo nejmenší známky po břichu, my propadli jsme golfu. René, já a Rudolf chodíváme na golf. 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 Nedělní odpoledne. And I give a bit of to you. Give a bit of to me. And I give a bit of to you. And your eyes like a laser every time cut me deeper. You're a mystery. It's so confusing. You're a mystery. Or am I dreaming? Are you you all the more for that. Words fall through me and always fool me, and I can't react. And games that never amount to more than they're meant will play themselves out. Take this sinking boat and point it home. We still got time. Raise your hopeful voice. You have
Dámy a pánové, dostáváme se k úplnému závěru. Pozvu zde osobu nejpovolanější, naší paní ředitelku, která se zhostí závěrečného slova. Vážení spolupracovníci, vážení hosté, nejsme ještě ani v polovině našeho večera, ale určitě nadešel vhodný čas vyjádřit poděkování a úctu úplně všem, kteří jakkoliv spojili byť jen kousek své osobnosti s dosavadní existencí školy a přispěli tak jejímu dobrému a pevnému jménu. Děkuji všem žákům a zaměstnancům školy za jejich práci, rodičům za důvěru, kterou škole dali a svěřili jí své děti, všem přátelům, odborným firmám, partnerům a sponzorům školy, Zlínskému kraji jako zřizovateli a městu Vizovice za trvalou podporu školy. Všem vám přeji pevné zdraví a škole věčné slunce na pedagogické obloze. Dovolte mi prosím, abych ještě pozvala na pódium vzácné hosty. Chtěla bych jim poděkovat za podporu a spolupráci a zároveň je poprosit o pár slov. Prosila bych pana starostu inženýra Romana Persuna, ředitelku střední odborné školy z Prešova doktorku Danu Števkovou, ředitelku střední školy Jana Štěpáníka Starnova, magistru Magdalénu Šidlik a ředitelku střední školy služeb obchodu a gastronomie z Hradce Králové, doktorku Helenu Matikovou. Som išla prvá, tak to je na mňa. Vážená pani riaditeľka, vážení prítomní, dovolte mi, aby som sa v úvode poďakovala za pozvanie na túto prekrásnu akadémiu, ktorá sa koná pri príležitosti veľmi nádherného výročia 95 rokov vzniku školy. My sme škola podobného typu, ale vznikli sme oveľa neskôr, ale prakticky s tými istými odbormi, ako sú tu. Takže to, čo sme videli teraz, bol pre nás neskutočný estetický zážitok, ale zároveň sme si pospomínali aj na tie naše spoločné časy, lebo podobným spôsobom od istého času sa vyvíjala aj naša škola. S touto vašou školou spolupracujeme už niekoľko rokov, a 11 a veľmi úspešne, preto lebo stále viac a viac aktivít máme spoločných. Momentálne realizujeme projekt Leonardo, ktorý tu bol spomínaný. Vaši žiaci sa už vrátili z Prešova z dvojtýždňovej stáže, no a teraz to máme naši, ktorí sa tu určite cítia veľmi dobre a aj tento dnešný večer pre nich bude neskutočným estetickým zážitkom a odnesú si bohaté skúsenosti pre svoju ďalšiu prácu. Ja by som sa chcela poďakovať za tieto roky spolupráce, v prvom rade pani riaditeľke, preto lebo prakticky my sa stretávame spolu pravidelne celý ten čas. No a zároveň by som sa chcela poďakovať aj všetkým ostatným zamestnancom školy. No a takisto sa chcem poďakovať za dnešný krásny večer, nielen vedeniu školy, ale aj tým, ktorí pripravovali a samozrejme žiakom, ktorí nás ozaj potešili nielen pri srdci, ale aj tak trošku sme sa mohli posmieť na tom, ako to bolo niekedy v minulosti. Takže veľmi pekne ďakujeme a prajem veľa úspešných rokov, nielen do tej prvej storočnice, ale aj potom do tej ďalšej. Ďakujem. Teďka je řada na mě, vážená paní ředitelko,
vážení kolegové z přátelené školy, dovolte, abych vám tlumočila blahopřání k úspěšnému jubileu ze Střední školy služeb obchodu a gastronomie v Hradci Králové. Rovněž my se přátelíme s vaší školou, jsme nesmírně rádi při každém setkání, protože jsme školou podobného typu, máme některé obory stejné, jako jsou to obory službové, jako kosmetické služby, kadeřnice, fotografii a v oboru fotograf také spolu soutěžíme, což je nesmírně pěkné, protože si předáváme úspěšné fotografie nejen tedy z vaší školou ve Vízovicích, ale také s Polským Tarnovem a Prešovem. Jsem nesmírně vděčná, že se mohu zúčastňovat této akademie, ať už je to tahle nebo v uplynulých letech, kdy jsem se stala také hostem, protože mohu sledovat, jak děláte krásnou práci tady u vás na Moravě, ke které se také jako rodák hrdě hlásím, a mohu trošičku srovnávat. Víte, ono ta historie někdy byla trošku i pokřivená, ale tady ve školství je to jednoznačné. Prostě entuziasmus, nadšení, který se zrodil zároveň se školou v prvním roce republiky, v roce 1918, to si myslím, že je číslo velice úžasné. Další takový mezník, tedy je to 35. výročí tady ve Vízovicích. Na to do smrti nezapomenu, protože stejně starého mám syna, ale to je jen tak maličké, taková moje maličkost osobní. Ale co chci říct, poděkování patří samozřejmě vám všem, kteří jste z té staré historické babičky, kterou by mnozí očekávali, kdy se slaví takové výročí, udělali tak nádhernou školu, která má nejen ten nádherný kabátek, okna a všechno to, co jsme viděli, ale ta škola žije, ta škola má náboj, ta škola má entuziasmus, energii, kreativitu a je to úžasné. Protože tady se přesně realizuje to, o čem my školáci říkáme, že se naplňují volnočasové aktivity. Máte krásný domov mládeže, bohužel my takový nemáme a já tvrdím, že tady se právě vytváří ty kompetence, na které mnohdy podnikající rodiče nemají čas. A ještě si dovolím poslední větu, kdo si hraje, nezlobí. A tady je skutečně vidět, že děti nezlobí a že se rozvíjejí. Takže vážená paní ředitelko, děkuji za spolupráci a přeji vám i celé škole mnoho dalších úspěchů. Szanowna Pani Dyrektor, Panie, Panowie, będę mówiła po polsku, bo nie umiem mówić po czesku. Serdecznie gratuluję tej długiej i bogatej historii, jaką macie. Te sukcesy, które tu było widać, a bardzo wiele tych, których przecież nie zobaczyliśmy, a są udziałem tej szkoły. Rośnie serce, kiedy patrzy się na takie właśnie działania szkoły. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów, dalszego rozwoju szkoły i tego, co Pani Dyrektor już powiedziała, słońca dla szkoły. Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy wieczór, na dzisiejszą uroczystość. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego i cieszę się, że możemy tworzyć taką rodzinę polsko-czesko-słowackich szkół. Dziękuję bardzo. Děkuji. Vážená paní ředitelko, milé dámy, pánové, vážení hosté, vážení zahraniční hosté. Je mi velkou ctí za město Vízovice, že můžeme být dnes účastní tak významné události dnešního slavnostního večera Akademie u příležitosti významného jubilea. A vy jste, paní ředitelko, na úvod říkala, že by bylo dobré možná počkat tady s těmi proslovy, abychom dokázali tak nějak vnímat to, co tady před chvíli proběhlo. Já si dovolím s vaším dovolením to tak shrnout. Víceméně vy jste dávala takové ty střípky informací ohledně školy a určitě budete všichni se mnou souhlasit, že nám tady vzniklo nádherné barevné zrcadlo, které se jmenuje Střední škola oděvní a služeb Vízovice.
Ještě prosím vás doplním jedno podstatné, které je pro mne dost důležité jakožto zástupce města Vizovice. Paní ředitelka tady řekla, že pod těmi výučními a maturitními listy byla razítka podpisů všech učitelů, kteří nějakým způsobem vychovali všechny žáky a studenty. Bylo tam samozřejmě také razítko Vizovice. Vizovice mají cirka 5000 obyvatel, ale bylo zde také řečeno, že Vizovicemi prošlo několik tisíc žáků a studentů. O co cennější je to, že právě tato škola má velký význam pro naše město, co se týká reprezentování, protože všichni dobře víme, že za jak dobu minulých, před rokem 89, tak také samozřejmě po revoluci, škola velkou měrou se podílela na jednak úspěších v rámci České republiky, ale také i v zahraničí. Takže kromě jiných významných událostí, které tady v Vizovicích probíhají, tak samozřejmě vaše škola má velké jméno a velké úspěchy, které získává pro město Vizovice, svým způsobem také zviditelňuje. Takže bych vám chtěl touto cestou poděkovat vaší škole, vašemu vedení, všem pracovníkům, aby těch dalších 95 let, které je před námi, byly skutečně úspěšné, aby všichni žáci, kteří projdou vaší školou, byli použitelní, když to dokážu říct vždycky slovy v praxi, a aby rádi vzpomínali na města Vizovice. Ještě jednou děkujeme za spolupráci a upřímně z toho vážíme. Děkujeme. Já se omlouvám, vraťte se, prosím vás. Já jsem si říkala, kdy tu chybičku udělám a už je tady. Strašně moc se omlouvám, samozřejmě i já vám ráda a moc děkuji za vaši spolupráci, ať už panu starostovi, tak všem 3 školám. Jsou to opravdu vynikající školy a hlavně takoví dobří partneři. Dokážeme si říct dobré, i co třeba až tak dobré není, dokážeme mít takovou tu zdravou kritiku mezi sebou a to si myslím, že nás posiluje navzájem. Takže já vám opravdu z celého srdce moc děkuji a přijměte od nás aspoň malou květinu. Vážení přítomní, v programu žáků byla zmíněna také paní ředitelka Ivana Plzáková. Ta se dnes ze zdravotních důvodů nemohla zúčastnit. Poslala nám všem však zdravici, kterou bych vám velmi ráda přečetla. Milé kolegyně, milí kolegové, vážení hosté a přátelé školy. Dovolte, abych vás alespoň touto cestou pozdravila na setkání ve Vizovicích, kterého se nemohu ze zdravotních důvodů zúčastnit. Určitě zde sedí spolupracovníci, se kterými jsme v 90. letech budovali novou odbornou školu se samostatným rozhodováním. Zpracovávali se nové osnovy, budovali se nové učebny, provozovny pro praktickou výuku, modernizovali a opravovali všechny součásti školy. Přicházeli k nám často i naši absolventi, kteří přihlašovali ke studiu své děti, aby pokračovali v jejich řemesle. Jsem přesvědčena, že se tak děje dodnes, protože slýchávám, moje dcera či vnučka se vyučila ve Vizovicích. A ještě více jsem potěšena, když uvádějí jméno svého učitele. Velmi často je to učitele praktického vyučování.
O dobrém jméně školy svědčí i to, že má stále dostatek uchazečů, přestože některé obory postupně zanikají a jiné se naopak rozvíjejí. Přeji všem kolegům seniorům pevné zdraví a současným pedagogickým i nepedagogickým pracovníkům školy přeji hodně sil a chuti do činorodé práce, hodně optimismu a radosti při všem jejich konání. Ivana Kozáková, ředitelka ve výslužbě. Vážení kolegové, ještě bude pokračovat program žáků, ale po skončení programu žáků bude následovat 15-minutová přestávka, během které se můžete občerstvit, přinést si kávu nebo čaj. Po přestávce vás všechny zveme na koncert skupiny Brouci Band The Beatles Revival a velmi ráda bych vám osvěžila právě hudbu, kterou hrají, což je skupina Beatles. Tato skupina je dodnes nejznámější hudební skupinou. Jejich hudba je stále hraná a oblíbená po celém světě, a to i přesto, že od jejich posledního společného koncertu uplynulo již více než 40 let. Jejich vliv na hudební historii je nezměrný a počet prodaných desek ani nelze zjistit. Svými písněmi posunuli hudbu do nové éry a formovali nejen hudební vkus i dalším generacím svých posluchačů. Jak kritici, tak fanoušci považují čtveřici John Lennon, Paul McCartney, George Harrison a Ringo Starr za geniální. Prestižní hudební magazín Rolling Stone dal Beatles na první místo v seznamu 100 největších umělců v historii. Jejich novátorská hudba a kulturní vliv pomáhal charakterizovat 60. léta a jejich vliv na populární hudbu je patrný ještě dnes. Beatles se stali fenoménem, nejen svými písněmi, ale i svým chováním, oblečením a výroky určovali trend své doby. Vážení kolegové a vážení hosté, věřím, že všichni s radostí zavzpomínáme na hudbu svého mládí, anebo se jen tak necháme strhnout výbornou muzikou. Přeji vám všem krásný kulturní zážitek. Děkuji. Děkuji paní ředitelce za závěrečné slovo. Pomyslné svíčky na narozeninovém dortu pomalu dohasínají. Popřejme škole do dalších let spoustu šikovných žáků, výborných učitelů a mnoho úspěchů. Dámy a pánové, vážení hosté, čím uzavřeme naše vzpomínkové setkání? Nejlépe tím, co v řemesle umíme a co pozměněné písni charakterizují naše obory. V každém řemesle totiž platí, že ten umí to a ten zas tohle. Ale bez vaší pedagogické práce by to opravdu nešlo. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemný zbytek večera. Tady je školná třída známka a tady fotograf a jeho fotky barevný a tady Jitka vlasy stříhá. Za chvíli účes bude mít už celku hotový, ta oči nalíčí, ten vlasy přebarví, ta masáž provede a ten to vyfotí, ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady uděláme moc. A tu je Krejčí právě šije, už je všechno, co si jenom člověk usmyslí. A tady Míša hlavu myje a učitel nám tohle všechno v klidu vysvětlí. Já vlasy učešu, ty oči nalíčíš, ty masáž uvedeš a ten to vyfotí, ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady uděláme moc.
It's been a